Ahoj, já jsem Vilda, kdo ještě neví. A já dneska to bude trošku terapeutický pro mě, protože budu mluvit o tom, jako práce na dálku, práce v kancelářích, obzvlášť teď v posledním kontextu, kdy spousta velkých firm říká, musíte chodit do práce furt, non-stop, být v kanceláři a ne žádný práce z domova a tak dále. Ty zkratky jsou return to office a get the fuck out, nebo vypadněte. Jako, což teď jako se dotklo vlastně několika mých známých, kteří jsou v té pozici třeba právě v Amazonu, kde jako budou chodit pětkrát týdně do kanceláře nebo si najdete jinou práci. Tak, já začnu píst takovou krátkou anketou, abych viděl, jaký je publikum. Kdo alespoň někdy pracuje jako remote? Já myslím, že to bude hodně lidí. Jsou úplně všichni famózní. Jako včetně mě, jenom ale tomu se dostaneme. A kolik času tím tak máte? Máte jakoby třeba jeden den? Víc než jeden den? Ty kráso. Výborně. No. Famozní UX fail tady na té straně teda. Nepochopil jsem, jak to funguje. Tak. Kolik tak máte? Den? Kdo chodí? Jako, že má jeden den, může být doma, jinak jako pracuje, v podstatě musí chodit do kanceláře. Kdo má víc než jeden? Kdo má dva dny? A kdo má víc než, jako, že víc než tři? Jako. No, tak dobře, tak špatný publikum. Tě, jo? Budu tady vlastně mluvit jako k těm, co už jako vidí a jsou přesvědčený. Znova fail. Hádám, že tady ta otázka nedává smysl, když všichni v podstatě můžou, jak chtějí. Tady. Já třeba nemůžu, jo. Já jsem třeba teď nucený jakoby oficiálně chodit čtyřikrát do týdne do kanceláře. Ne, že bych to dělal, ale oficiálně to tak je, že jo. A nejde se teda mluvit o covidu, protože tento vlastně podle mého názoru jako masivně vykop, existovalo to v našem oboru vždycky, ale v covidu najednou jako obrovské korporace začaly dělat jako jo, úplně v pohodě, můžete pracovat z domova. Mně se to stalo, když jsem byl v Oracle, jen z ničeho nic a fakt rychle přešel na to, ale je to celý remote a vůbec nás to nezajímá. Mimochodem, teď jsem si ptal bývalých kolegů, jak to je a už jsou nucený chodit do kanceláře zase. Takže tak. Ale mě třeba jako na tom přišlo zajímavé, co všechno se začalo dát dělat remote a vůbec to nebyl problém. Jako strašně rychle. A teda začátek byl takový, že nikdo netušil, co dělat, jako všichni používali Teamsy, které vůbec nefungovaly třeba, že jo, a takové věci. Já jsem byl v klidu, já jsem měl Zoom v té době, takže to fungovalo. A samozřejmě se ukázalo, že tepláky jsou nejlepší. Někteří teda jako měli rádi pyžama samozřejmě. Že jo, já si taky myslím, že to je antipatr, já jsem šel do těch tepláků vždycky. Jako. Jo? No, nebo, přesně tak. Takže jako, já jsem se vždycky převlíkal do práce, vzal jsem si tepláky prostě a pantofle, abych se aspoň trošku měl pocit, že jako pracuju. Takže ten jakoby džin je z láhve, to už někdo myslím, že nevrátí a teď třeba je zajímavý sledovat, jako, jak ty firmy se snaží poprat, protože se třeba snaží vrátit do kanceláří hodně. A je spousta různých argumentů, já jsem si jich vyslech bambilion, no, proč je třeba kancelář strašně dobrá, i v našem jakoby třeba softwarovém světě, že třeba lidi si pak víc povídají a dochází k tomu, že oni v těch diskuzích, v těch kuchyňkách prostě přicházejí se strašně geniálníma nápadama. Neznám nikoho, nikdy jsem nikoho nepotkal. Vy někoho znáte, kdo jakoby a v té kuchyňce se udělalo něco strašně geniálního. Jako. Jo? No jasně, ale jako... A bylo to jakoby ve velkým a není to tak, že vy se bavíte furt spolu stejně? Určitě, no. No, právě, nemusí to vůbec to mít do kanclu a můžeš to udělat tak jinak, že se lidi potkají, že jo, jiným způsobem. Jo, pak já třeba mám k tomuhle tomu vztah takovej, že si myslím, že jako v tomhle tomu oboru zvlášť je součástí, kdy člověk potřebuje být nerušený. Jo, v reálu, jako já se něčím dohodnu a pak to musím udělat. Ale můžu to udělat s tím, že každých 15 minut za mnou někdo přijde a něco chce. Takže to je ten důvod, proč já nedodržuju tady ty pravidla vůbec. Já prostě, když potřebuji něco udělat, jsem doma, nechte mě být. Další věc, ten
tlak na ty kanceláře, který vy tady teda nemáte, já bohužel, jo. Sentinel One ne, taky může furt být remote. To je tak, další taková fascinující záležitost, jakože vlastně se třeba dělají pravidla, jakože jo, musíte chodit do kanceláře, no ale jako nebudem to úplně tvrdě jako postihovat, když to neděláte. No. Protože vlastně, no přesně, to je takový jako, a já si myslím, že to je ve skutečnosti hrozná emocionální reakce od toho managementu, který najednou neví, co je jejich jakoby práce. Že oni byli zvyklí chodit, vidět v kancelářích lidi a měli pocit, že to teda dělají dobře. A teď najednou tam nikdo není a co je jako jejich smyslem, že jo? Jo? Najednou jako nevidí, co je jejich úloha. Prostě jako, takže já chápu, že pro ně je to jakoby stresující a být manažer, doufám, že tady nikdo není manažer, jako nechci urážet, ale člověk jako pak může být jako fakt, jeho identita může být zpochybněna v tom, jako, co je úloha v životě. Když tě vlastně nikdo nepotřebuje a všichni se dohodnou. Jako, jo. Zároveň teda musím říct, že jako jsem zjistil, jako moje osobní zkušenost je taková, že se scházet jako fakt funguje. A že tím pádem jako na dálku, když je to úplně distribuovaný přes všechny časové zóny, tak to jako nefunguje. To je hrozně těžký a skoro to nejde. Na druhou stranu, takže jako mít možnost se sejít nebo bejt jako v blízkosti občas, jako vůbec není špatný, hlavně pro psychický zdraví spousty lidí, kteří prostě nevylejzají pak z domu nikdy. Zase já jsem měl kolegy, kteří jako si nechávali dovážet jídlo 3 roky, že jo, a vlastně jako vylezli ven jednou za týden možná. Jo, tak to je takový druhý extrém, který jako není úplně dobrý. To je ten argument, že doma je nejlíp, tak jako to vypadalo vždycky takhle. Já osobně jsem zase zjistil, že spousta lidí jako nadává na tu práci doma, protože jsou neustále rušený dětma nebo něčím, nebo prostě jako je to tak. Tam ten argument jako funguje. Já vlastně si myslím, že to jako nemusí být vůbec práce z domova. Remote přece nemusí znamenat, že já musím být doma, že já můžu být jakoby někde jinde, ale nemusím dojet do nějaký tramtárie třeba, která je daleko, nebo do nějakého hnusného kanclu, kde prostě sedí takhle 1000 lidí v řadě, že jo. Já vlastně z mého pohledu ten argument, že jako doma je to nejlepší, já si myslím, že to je, jak každý to má a je to, mělo by to právě být otevřená věc. A tím se dostávám, že jako vlastně já si myslím, že budoucnost je jako remote friendly, někdo bude chtít chodit do kanceláře, někdo nebude chtít chodit do kanceláře, občas jo, občas ne a tak dále. A tím pádem si myslím, že všichni, že to časem fakt tak skončí, že všechny firmy takhle pojedou nějakým způsobem. Ty, co to vědí, už to dělají teď, ty, co to nevědí, tak na to přijdou. Z mýho pohledu je jako chodit full time do kanceláře něco jako, že se v 90. musel mít oblek, jo. Jakože, no teď je to nepředstavitelný jako oblek, že by si jako programátor musí chodit ve obleku. Blbost, ale bylo to, že jo, byla doba taková, kdy jako kravata, jinak jako, sorry, nemáš práci prostě, že jo. Teď, když přijdeš v teplákách a pantoflích, poho, není problém, že jo. Tak to bude stejné, jako chodíš do kanceláře, v poho, nevadí, jako, jo. Já, že jo, tam je třeba obrovská výhoda, já jsem si četl různé statistiky, tak vlastně drtivá většina lidí, kteří mají práci, která to jako reálně jde, aby pracovali na dálku, tím nemyslím třeba, jako když děláte v nemocnici, když operujete, tak to neuděláte na dálku zatím, možná se tam dostanem, jo. Ale tak ty, co jdou, tak ty všichni vlastně chtějí. Je to jako 70% lidí si myslí, že to je pro ně dobrý a chtějí to z toho důvodu, že třeba nechtějí si brát půl den dovolený na to, že musí někdo přijít prostě a opravit kamna. Jo, to prostě je oprost, jo. Tak budu dělat z domova. Nebo mít další nějaký takovýhle výhody. A myslím si, že to je jako ta totálně konkurenční výhoda, obzvlášť ty velké firmy teď jako hodně lidí bude nespokojený, takže jako možná bude šance si dostat dál. Co vlastně jakoby ve firmách funguje a co nefunguje, abyste byli jako, abyste byli remote friendly, je, že se musíte stát, ta firma musí mít jakoby psanou kulturu. Co tím myslím je, že jsou jako 2 kultury orální, kde se všechno řekne a nic se nezapíše. To funguje, když je to 5 lidí v jedné kanceláři, tak to jako funguje skvěle. Nikdo se nestrácí, nezabývá prostě tím, že něco píše, moc dlouho to trvá, kašlem na to. Psaná kultura je, všechno se zapisuje, všechno se rozhoduje na základě napsaných věcí. To znamená, já chci něco změnit, já to vždycky nejdřív napíšu a pak se možná něco mění. Bez toho tako fakt nejde. Já nechápu, jestli někdo pracuje bez chatu, tak nevím, jak to děláte. Jo. Ale dneska si myslím, že bez chatu nejde fungovat. Nejde fungovat bez nějaký wiki nebo něčeho, kde prostě všechny ty psané věci se vlastně sejdou.
Jo. A pak je důležitý jsou, na všechno vlastně musí být proces, protože jak je to na dálku, tak je to vlastně distribuovaný systém a protože to je distribuovaný systém, tak synchronizace, musí být nějaká synchronizace a musí být všechny věci dost explicitní. A pak se samozřejmě musí tím pádem tohleto automaticky vynucovat nějakým způsobem. A co k tomu potřebujete, aby to bylo dobrý, je v podstatě být streamer. Jo. Zjednodušeně řečeno. Chcete mít kameru, chcete mít OBS-ko, abyste mohli mít několik zdrojů, které můžete míchat. Mně se strašně osvědčilo kreslení diagramů, whiteboard, psát, já potřebuji psát rukou, nedokážu to dělat myší, takže já mám normálně tablet a píšu. To je napojený OBS-ko, kamera. Já jsem tady chtěl mít svoji fotku, ale já teď, protože chodím furt do kanceláře, tak to nemám už. Jo. Bohužel. Ale je to v podstatě jako, musíte se rozhodnout, koukněte se, co dělají streameři a tohleto a jejich návody, jak dělat OBS-ka, jo. Jako jejich různý setupy jsou naprosto geniální a funguje to naprosto skvěle. Ještě poslední věc, která je jako důležitá, je, že nováčci a junioři to mají fakt těžký v této chvíli. A mně se osvědčilo s nima pracovat tak, že já vlastně jsme na Zoomu nebo tohle a já prostě celou dobu shareu screen a dělám úplně cokoliv, furt. Protože oni nevím, jak jsi udělal tadyhle tu magii? No to je tahle klávesová zkratka, nebo co to tady máš, jak to děláš v tom terminálu takhle rychle? Jo, to je tenhle plugin. A to jsou věci, které jako jim nikdo normálně neřekne. Že jo? To jsou ty věci, co se jako člověk naučí. A pak jako vlastně mi osvědčil preprogramming, že s tím člověk fakt sedí, má nějaký shared environment a musí být čas se s ním bavit, protože oni pak přijdou s věcmi, jako, které člověka vůbec nenapadnou. Jo? A to normálně takový jako nestrukturovaný čas, pojď máš se mnou hodinku, ptej se cokoliv. Úplně cokoliv. Jako. A tím jsme asi na konci.